Ahoj středoškoláci, máme zde další hodinu fyziky. Věnujeme se pohybovým zákonům a my si dnes pomocí nové fyzikální veličiny hybnosti nějakým jiným způsobem zapíšeme druhý pohybový zákon. Tak jenom připomenu, máme tři pohybové zákony. Druhý zákon zákon síly nám říká, že pokud na těleso působí konstantní síla, tak mu uděluje konstantní zrychlení. Tak to je zhruba ve zkratce ten druhý pohybový zákon. Tak pojďme teď takovouto úvahu budeme mít. Já zde mám vozík, který, na kterým je přes kladku připevněno závaží. Ten vozík je v čase 0 sekund, tady asi vyznačím, že je v nějaké počáteční poloze a víme, že to závaží působí sílou tíhovou FG a že ta síla se přes kladku, pevná kladka pouze mění směr působící síly, mění na tažnou sílu toho vozíku. A budeme teď sledovat, jak to vypadá s rychlostí, s okamžitou rychlostí toho vozíku. Takže já teď, dejme tomu, uvolním to závažíčko, pustím ho z ruky a ten vozík se mě začne rozjíždět a všimněte si, jeho rychlost, okamžitá rychlost narůstá. V čase 6 sekund, dejme tomu, je ta okamžitá rychlost Vlastně to, je její velikost směry ve směru působící síly. Tak uděláme obdobný pokus s tím rozdílem, že vozík bude mít dvojnásobnou hmotnost. Jinak závaží bude stejné a budeme mít dvojnásobnou hmotnost závaží. Tak pojďte se podívat, necháme ho uvést do pohybu a vidíte, že teď ta rychlost narůstá pomalěji. a až v čase, který je v tomto případě 12 sekund. Ta rychlost, její velikost dosáhla velikosti rychlosti z toho prvního případu. Takže bychom mohli z toho vyslovit závěr, že čím bude větší hmotnost toho vozíku, tím budeme potřebovat větší čas, aby dosáhl stejné okamžité rychlosti, pokud na ní bude působit stejně velká síla. No a to, co jsme teď vyslovili, tak abychom mohli nějak zapsat, tak si zavedeme. Novou fyzikální veličinu hybnost a pomocí ní zkusíme zapsat jinak druhý pohybový zákon. Takže hybnost je vektorová fyzikální veličina, definuje se jako součin hmotnosti a okamžité rychlosti, vektoru okamžité rychlosti hmotného bodu. Takto se to zavádí. Jo? Je to veličina, která nám popisuje nějaký pohybový stav toho hmotného bodu. A přihlíží právě k hmotnosti. To jsme si říkali tu minulou hodinu, že rychlost nám popisuje nějakým způsobem pohybový stav, ale nezohledňuje hmotnost. To znamená, když já hodím pingpongovým míčkem o zeď a když hodím stejně velkou ocelovou kuličkou, tak asi tam bude nějaký rozdíl v tom, co ta kulička nebo ten míček udělají s tou zdí. Tak, hybnost, hmotnost a rychlost. Směr hybnosti, no tak směr hybnosti je totožný se směrem okamžité rychlosti a jednotkou hybnosti, no tak to je jednotka hmotnosti krát jednotka okamžité rychlosti, takže kilogram je pro hmotnost a pro okamžitou rychlost je metr za sekundu. Já tady ještě dám takovou poznámku, jenom abyste si to uvědomili. Pokud budu mít rovnoměrný přímočarý pohyb, což tady vidíte na té simulaci, tak okamžitá rychlost, V, tady modře, je ve směru pohybu a hybnost je taktéž ve směru pohybu. Samozřejmě má tady jinou velikost, protože je vynásobena ještě hmotností toho, toho hmotného bodu. Ale můžete si všimnout, že pro rovnoměrný přímočarý pohyb, jak okamžitá rychlost, tak hybnost jsou konstantní. No tak to je logické, když bude okamžitá rychlost, její velikost konstantní i směr, takže když bude konstantní rychlost, hmotnost je konstantní, tak samozřejmě i hybnost musí být konstantní. Tak a pojďme teď se podívat, jak můžeme tady s tím, s tou hybností naložit dál. Tak mějme takovouto situaci. Máme hmotný bod, u kterého dojde ke změně hybnosti. Takže já ho mám na počátku v bodě A, má hmotnost M, má rychlost V1 okamžitou a má hybnost P1 tím pádem. Hybnost víme, že se vypočítá M krát V, to znamená, hybnost P1 je M krát V1, což je okamžitá rychlost v tom bodě A. Tak já ho teď nechám po, po, pohnout se nebo pohybovat se do bodu B, a v bodě B si všimněte, má jinou okamžitou rychlost, směr je stejný, ale má větší velikost, tím pádem hybnost musí být jiná. Takže hybnost je zde P2. P2 je M krát V2. To znamená, vidíme, že došlo ke změně hybnosti, delta P je změna hybnosti. To je vlastně hybnost na konci minus hybnost na počátku. Takže já si můžu zapsat, že je to P2 minus P1, je změna hybnosti. Tak teď si to trošičku odsunu a budu, dosazovat. Takže za P2 dosadím M krát V2 a za P1 dosadím M krát V1. Můžu s obou dvou členů vytknout M a zůstává V2 minus V1 v závorce vektory. No a V2 minus V1 to je přece změna, tak jak tady, když bylo P2 minus P1 je změna hybnosti, tak V2 minus V1 je změna okamžité rychlosti. Takže M krát změna okamžité rychlosti. Tak, takže toto je vztah, který se nám hodí, protože tady vidíme, že pokud se změní okamžitá rychlost, tak se změní i hybnost toho tělesa. Tak, a teď Můžeme vzít druhý Newtonův pohybový zákon, F rovná se m krát a, to znamená, pokud působí konstantní síla nebo výslednice sil na hmotný bod hmotnosti m, udělejí mu konstantní zrychlení a. Z kinematiky víme, že pro okamžité zrychlení nebo zrychlení vypočítáme tak, že je to změna okamžité rychlosti za čas delta t. Tak já si teď vezmu tady ten první vztah, takže f se rovná m krát. Za zrychlení si dosadím změna okamžité rychlosti za čas t, nebo delta t. A teď m krát delta v, to už tady přece máme, to jsme si teď před chvilkou tady odvodili, je změna hybnosti. Takže můžu napsat druhý Newtonův pohybový zákon ve tvaru. F se rovná delta P ku delta T. To znamená změna hybnosti za čas T. To znamená, pokud bude působit, to už tady máme napsáno, pokud bude na těleso působit konstantní síla F po dobu nějakého času delta T, tak dojde ke změně hybnosti toho hmotného bodu. No a možná bude nejlepší si to ukázat na příkladech. Já tedy ještě zmíním jenom, tady ten první předpokládá, že hmotnost je konstantní. No, ten Newtonův pohybový zákon se nevztahuje na případy, kdy třeba letí raketa a ubývají palivo. Tím pádem se zmenšuje hmotnost. to tento vztah už zohledňuje i tu změnu té hmotnosti, protože je tady změna hybnosti. A hybnost můžu změnit ať už změnou rychlosti nebo hmotnosti. Je tady prostě změna hybnosti. Jo? Takže toto už nám platí i pro případy, kdy není hmotnost konstantní. Tak pojďme na příklady. Máme propast macochu, která je hluboká 138 metrů. Pustíme do ní kámen o hmotnosti 300 gramů a ptáme se, jak velikou hybnost bude mít při dopadu na dno propasti. Takže co vyčteme? Takže 138 metrů je S, to je dráha. Hmotnost je 300 gramů. Víme, že to bude volný pád, když bude padat, takže nás bude zajímat tíhové zrychlení. Hmotnost je 300 gramů a máme vypočítat hybnost. No, jakou velikost hybnosti? To znamená, už je to bez šipky, protože to, je, to by byl vektor. Tam by nás zajímal i směr. Nás zajímá jenom velikost. Víme, že směr bude svisle dolů. Jo, svisle dolů. Takže velikost hybnosti. Tak, ještě si převedeme hmotnost gramu na kilogramy, abychom měli základní jednotky a můžeme si napsat teď vztah pro Hybnost, tak hybnost je M krát V. Všimněte si, tady už teď nejsou vektory, protože nás zajímá už jenom pouze velikost. Hmotnost máme zadanou, tak to je v pořádku, ale neznáme rychlost, kterou dopadne na dno té propasti. Takže nejprve musíme si vyjádřit velikost rychlosti. No, tak už jsme zmínili, že je to rovnoměrně zrychlený pohyb, jedná se o volný pád, takže rychlost je G krát T. G známe, 10 metrů za sekundu na druhou, ale neznáme čas, jak dlouho to těleso, ten kámen padá do té propasti. Ale známe dráhu. Takže ještě musíme jít dál, musíme si ten čas vyjádřit ze vztahu pro dráhu. Takže dráha je jedna polovina GT na druhou, je to rovnoměrně zrychlený pohyb. Tady S znám, G znám, jedna polovina je konstanta, takže jediná neznámá je T, takže vyjádřím si T, že je od z 2 S lomeno G, můžu dosadit a vychází mě, že čas je přibližně 5,3 sekundy. Teď můžeme ten čas dosadit do vztahu pro okamžitou rychlost, takže V se rovná 10 krát a teď to 5,3 si sem dosadíme, což je 53 metrů za sekundu. Tak a teď tady tuto hodnotu už použijeme sem do toho vztahu m krát v, takže hybnost je hmotnost 0,3 krát okamžitá rychlost 53, no a to je 15,9 kg krát metr krát sekunda na méně prvou. Takže máme zde hybnost, velikost hybnosti, jakou bude mít ten kámen, když dopadne na dno propasti macocha. Směr bude dolů, svislé dolů. Tak to by byl první příklad. Všimněte si, jak jsme si museli pomoct ještě dvěma dalšími vzorečky, abychom se dostali k tomu výpočtu. Tak zkusíme ještě jeden příklad. Tak, automobil o hmotnosti 1,5 tuny na rovném úseku za 10 sekund zvýší svou rychlost z 10 metrů za sekundu na 15 metrů za sekundu. Jak velká výsledná síla na něj působila? Takže hmotnost 1,5 tuny, čas je 10 sekund, já si to označím jako delta T. Je to jenom otázka označení, protože na počátku byl čas 0 sekund, nakon, jo, když jsme začali, to auto jelo nějakou rychlostí a v určitém okamžiku začalo zrychlovat. To znamená v tom okamžiku, kdy začalo zrychlovat, tak já říkám, teď je čas 0 a jakmile z těch 10 na 15 metrů za sekundu, tak to byl čas. T1. A já bych ty dva časy měl odečíst správně. Takže to je to delta T. Delta T je 10 sekund. Rychlost V1 byla 10 metrů za sekundu, V2 15 metrů za sekundu a máme určit velikost cíly. Tak, pomůžeme si opět zase vztahem, to znamená jedná se o to znamená výdu z druhého Newtonova pohybového zákona, f je m krát a. Zrychlení tady není, je tady rychlost, tak by se mě hodil ten náš upravený vztah s tou hybností. Takže převedeme si ještě na jednotky, 1500 kg jede na půl tuny. Tak a teď využij toho vztahu, že síla je změna hybnosti za nějaký čas Změna hybnosti, bereme už teď jenom velikost, už se nebavíme o směru, pouze bereme velikosti těch veličin. Takže změna hybnosti, velikosti hybnosti je hybnost na konci minus hybnost na počátku. Hybnost na konci je m krát v2, na počátku m krát v1, když to dám všechno dohromady, mv2 minus mv1, vytknu m, tak je to m krát v2 minus v1. Takže to by byla ta změna hybnosti, delta t mám zadané, takže můžu teď tento vztah si dát se místo delta p, a dostávám m krát v2 minus v1 lomeno delta t. Tady již znám všechny hodnoty, takže dosadím. Tady můžu pokrátit jednu nulu a výsledek bude 750 N. Takže můžeme říct, že na auto působila výsledná síla 750 N, což je výslednice tahu motoru a samozřejmě odporové síly, která je třecí plus síla třeba odporu vzduchu a tak dále. Jo, takže ještě jednou počítáme pouze velikost. Pokud bychom se bavili o směru, tak směr té síly bude stejný se směrem toho, té hybnosti. A hybnost je stejná se směrem rychlosti. Znamená, pokud je to rovnoměrný přímočarý pohyb, tak budou mít všechny tři stejný směr. Tak, můžeme zhrnout, takže hybnost je Fyzikální vektorová veličina, která se definuje jako součin hmotnosti a okamžité rychlosti. Směr je zhodný s vektorem okamžité rychlosti a jednotkou je kilogram krát metr krát sekunda na méně první. No a Pokud si takto zavedeme hybnost, je to veličina, která nám zohledňuje při pohybu i hmotnost toho hmotného bodu. Taky můžeme začlenit do druhého Newtonova pohybového zákona a pak... Druhý Newtonův pohybový zákon zní, že pokud působí konstantní síla na hmotný bod, tak za čas delta T způsobí změnu hybnosti delta P. A platí nám tento vztah už obecně i pro případy, kdy se mění hmotnost. To znamená, to jsou případy, třeba, na které se musí myslet, když letí raketa, tak jí třeba 90% hmotnosti je to palivo. Takže to palivo, ta hmotnost ubývá postupně, jak se vzdaluje od naší země. Stejně tak je to u letadla, které letí třeba z Evropy do Ameriky. Ubývá mu hmotnost. To znamená, je potřeba myslet na to, že hmotnost toho letadla se snižuje. Stejným způsobem by platilo i pro případy, kde bude ta hmotnost velice malá, a rychlost velká, což by byly případy někde v mikrosvětě, kde se pohybují třeba elektrony obrovskou rychlostí, tak pak bychom samozřejmě tady ten vztah také použili. Tak, ale to asi by bylo vše. Já se s vámi rozloučím. Tady máte odkaz na další videa, na můj kanál. Pokud byste chtěli přispět na mou činnost, budu velmi rád. A pokud byste se chtěli připojit do mého klubu, samozřejmě budu taktéž rád. Mějte se pěkně. A příště už se dostaneme k třetímu pohybovému zákonu. Prozatím, nashledanou.